Včas stačil vyběhnout. Tady to všechno ještě jednou zkontrolujeme. Vermke v jasné pozici, gól nedal a nový muž na trávníku Jakub Pešek s lehkou tečí překonává brankáře. Tu celou situaci rozběhl právě nový hráč Pešek. Nahrál Kadulovi, který to první zakončení nezvládl, a Pešek tu celou situaci ještě dohrál. Takže jednoznačně pro mě velice kvalitní střídání a muž zápasu. Neviděl jsem zatím výraznějšího hráče. První zakončení, kdy průnik z jedné strany na druhou chtěl ozdobit střelou. Tenhle ten moment, celá ta situace od samého úvodu, od té finální přihrávky až po zakončení je jeho. Tady se na to podíváme ještě jednou. Jakub Pešek založil tu akci. Vermke si takto položil brankáře a nakonec vystřelil. Ještě se tam natahoval. Tam hodně dobře zareagoval Soukup, trošku tečoval balón, ale Vermke stačil přešlápnout, stačil se vrátit za balón a levou nohou v podstatě jenom do prostoru branky vystřelil, snažil se nahoru pod břevno a do protipohybu bránícího hráče, takže zasloužená druhá branka. Ale sebevědomě dobře rozběhnutý útok od Peška, chtěl to vzít na sebe, obejít posledního hráče.